vítejte v naší crazy šatně! Skrývá se v ní spousta luxusních modelů. Modelů pro pravé modelky. A to jsme my, pravé modelky. Jo! Ne, teď vážně. Já jsem se tam koukala a jako jsou tam hezký věci, ale i hodně velký šílenosti, který bych si na sebe nevzala, ani kdyby mi mamka řekla, abych šla vyníst smetí. Tak uděláme modní přehlídku, ne? A víte co? Poslepu. Jedna z nás bude mít zakryté oči a ostatní budou nabízet různé oblečení a doplňky. A do těch, které si vybere, se pak musí převléknout. No a uvidíme, co z toho vznikne za cool modní kreace. Tak jdeme na to! Můžeš vybrat jedničku, dvojku nebo trojku. OK, tak já si vyberu dvojku. No, to vidíme. Tak jestli jo. To máš bláznivý. Uvidíme. Ale můžeš si vybrat druhou věc. Tak jo, okay, co si vybereš začít? Tak já si vyberu jedničku. Dobře. Dobře. Tak jo. Super. Vyber si třetí věc. Tak pojď. Okay, že je to třetí věc, tak si vyberu trojku. Dobře. Okay. Tak jo. OK. Yes, tak boj. Tak jo, a my poslední věc. OK. A já si vyberu jedničku asi. Dobře. Super. Uvidíme, to bude slušet. Dobře. Tak jo, Anny, máš všechno a teď to můžeš vzít. Jo, takže nastav ruce. Dobře. A pojďme si to převlíknout. Tak jo. A můžeš jít. Pa, pa. Ahoj. Tak mi spoj pomůžete. Co se mě tady zabíjí? Dozadu. Ne, pojď zpátky. Spáky. A teď tam dopreč. Ano. A teď za stavou. Ne, dole. Tak, ještě. No, jste sorry. Asi páko, přemlíkej se. Ježiš, co jsem si tam vybrala, budu vypadat jako kočka skřížená s nějakou včelkou Májou. Tak Amálko, už seš? Ahoj. Tadá! Trošku dobře. Jo, trošku. Tak já už mám super outfit a teď ty, Aretka. Tak si vyberu. Tak já si vybírám, protože je to první kolo, tak jedničku. Okay. Tak, Anet, jednu super čupr věc už máš, tak další si vyberu. Tak já si vyberu...
byste se za jedničku? Jo, jednička. Jednička. Taky jo. OK, no nevím, ono to. Zajímavý. No to je jako no jako zajímavý. Třetí věc si vybíráš. Tak já si vyberu dvojku. Tak a Anetka poslední si vyber. Jo, no dobře, tak já si vezmu zase jedničko, jedničko. Dobře. Tak jo. Dobře. Tak se můžeš jít převlíknout. Jo. Tak jo, můžeš jít. Tak si to vezmeš? Já vezmu si to. Počkej, tady můžeš jít. Dobrý, tak můžeš. Pa, pa. Ahoj. Ahoj, můžeš jít. A ještě musíš tam trefit. Jo. A ne. Zpátky, zpátky. Otoč se. Takhle. A jdi rovně. A doleva. Jo, adi. Adi. Pojď. Dobrý, super, jsi tam. Super. Tak jo, a je tam a teďka se už jenom musí se vyzvědět. Fuj, tohle pavouka jsem zrovna nechtěla. Fuj, proč ho musím mít zrovna já? Ne. Anet vylez. Pavoučí královna. Oh my god. A jak se ti líbí? No je to takový čivrý. Pavouka chcete? Okej, okay. Tak jsme spolu, Aneta, spáň. Krásný pavoušky máš na hodně. No. Vypadáš dobře, náhodou. Jo, děkuji. Jsi to vydrala krásně, Aneta. Jo, můžeš jít se potápět. A hlavně, že nemáš ráda pavouky. Jo, právě, já zrovna ho mám. Já doufala, že si to vybereš. Jo. Tak a teďka půjde, okej? Okay? Na čo? Okej, jdeme na to. Jo, oblečení, sluchátka, telefon, hračky, plyšáci. Každý rok přemýšlíme, co si budeme přát od Ježíška. Ale napadlo vás někdy, že dárky nemusí být jen věci? Lepší dárek než jakákoliv věc na světě může být nějaký úžasný zážitek. Jasně, třeba vstupenka na náš koncert. Přesně tak. A nebo taky ježdění na tobogánech, potápění v potápický jámě a dovádění ve vlnách. Tady v Aqua Palace Praha! Tak to by mě nenapadlo. No, tak to ber jako inspiraci. A vy taky. Tak jo, Dele. Tak si první věc. První věc. Okay. Já asi trojko. Dobře. OK. Ale to máš celkem dobrý. Jo? Pohoda. Bojím se. Pohoda. Klídek. Jo, to je dobrý. To je dobrý. To je v pohodě. Pohoda. Vážně. Budeš hezká. Super. Tak jo, Nelly. Vyber si druhou věc. Jo. Tak já. Když je to druhý kolo, tak dvojko. OK. Dobrý. Dobrý. OK. Ty budeš krásná, Nelinko. Já už se teď bojím. To je dobře. Jako celkem ti závidím. Jako, no. Ale jo. Tak jo, Neli, třetí kolo, tak si vyber. Je to tady. Tak pojď. Tak jo. Já asi jedničku. Ha! OK. OK. Dobře. Jo, máš to dobrý. No, jo, ale jo. Ty budeš asi nejhezčí zatím. Ne? Tak jo, Nelly, je
je to tady poslední kolo. Jo. To zvládneš. Zatím to vypadá, že budeš hezká, tak musíš to úplně... Udrž to. Úplně trošička na to, takhle dívej si. Tak jedničku. OK. Tak jo. To je dobrý. Jo, dobrý. Okay. Tak jo, Nelly, vem si to. Vem si to. A můžeš se jít převlít. Dobře. Tak jo, můžeš se jít převlít. Tak pojď. Ne, dozadu. No, skoro. Ne, doprava. Doprava? Doprava. Tam. Doprava. Tak, trošku dozadu. No, tak. A tak je. Super. A můžeš se převlíknout. Tak jo. Super. Šatičky klauna a čepička taťky šmouly. To jsem si to teda vybrala. Takže je ta Nelly. Jo, no. Tam nějak dlouho. Nelly, už jsi. Nelly. Tak. Jo, ty můžeš rovnou do cirkusu. No, to je až pravda. Šašek. Vypadáš jako nějaký skřítek. Skřížený skočka. A teď chybí mi tu nic. Jenom. Anička! Těž se. Ne, a boj se hlavně. Jo. No já se bojím. Tak Anička, tvoje první volba. Bojí se. No. Jo. Ale to musí zvládnout. Jo. Tak jo, nekoukám nic. A já si vyberu... Ne, trojku. OK. Půjdu za zadu. Tak jo. Půjdu se. Anička, druhá věc. Tak jo, a já si vyberu. Teď mám čeku, tak si dám jedničku. Dobře. Bojím se. Já vůbec nemám podětí, co jsem si vybrala. Dobře. Dobře. Tak jo, tak já jsem ještě neměla dvojku, takže já si dávám dvojku. OK. Dobře. Jo, to je v pohodě. To je dobrý, to budeš dobrá. Jo, pomoci se bojím. Poslední věc. Vybíraj. Tak jo, tak na začátku jsem měla trojku, takže trojku si dám znovu, takže trojku. Taky jo. Okay. A pojď se nazít do ruky, mám si to? Kde to je? Mám si to. A pojď do šatny. Co to je? Tak jo. Postav se. Můžeš se jít? Tak pojď. Dozadu. Nechtěla. Eni. Chudáš. V tomhle se nedá dejchat. Ty ano. Tak to je normální. Nešahaj na mě. Ty jo. Ty jo, dobrý.
jsem sexy. Jo no, nejvíc. Všem nám to sluší. Já bych takhle klidně šla do školy. Nebo na koncert. Halo, jsem tady jediná, které to připadá šílený a divný. Hele Nelly, tohle to se teď bude nosit. To bude trend příštího léta. OK, tak to já radši zůstanu u letošních trendů. Ale byla to sranda. Zkuste si něco takového zahrát i vy. Doporučujeme! Můžete nám pak posílat fotky vašich šílených outfitů. A my se s vámi loučíme. Pokud se vám líbí naše outfity, nezapomeňte dát like. A pokud ne, tak hodejte taky. A uvidíme se zase za týden. U dalšího videa. Čau, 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 pac a pusu.